Ano, ještě jednou dobrý den. Budeme stavět výjezdovou základnu, ano, Hrádku nad Nisou. Včera jsme v podstatě odsouhlasili rozhodnutí hodnotící komise, která doporučila společnost KMSTAT SRO za celkovou nabídkovou cenu 23 550 000 korun, včetně DPH. Chtěli bychom začít v květnu, ta stavba bude trvat rok na dokončení teda té akce. A dostali jsme celkem hodně nabídek, měli jsme 6 stavebních společností, které nabízely realizaci stavby. A já jim řeknu, jo, mám tady obrázky, vy tady taky vidíte, tak já mám ten stejný obrázek, který musím ukazovat. Přesně tak, máme jako typovou stavbu, kterou v podstatě replikujeme na ty další území. Takže má to stejný charakter, jsou tam parkovací místa na 2 vozidla, samozřejmě zázemí pro službu a pro personál. Já jenom řeknu, a mírně tím navazuju i na to další téma, máme tam i fotovoltaiku na střeše, pro potřeby teda toho objektu, a máme tam i záchyt dešťové vody, a tu dešťovou vodu vlastně budeme využívat na oplach a mítí těch sanitních dveří. Takže si myslím, že i v tomhle je to jako zajímavý projekt i z tohle toho pohledu. Tak to za mě. Hadejte. Podívám se, tady mám jako náhled na masu. Hráme takhle, tam zatím je taková ta nová hala, tak zhruba v polovině té Oddřichovské, jako v průmyslové zóně. Mapku tady nemám, těch vizualizací. K tomu jenom, je to projekt, který se řeší už od roku 2010, kdy současné stanoviště zdravotnické záchranné služby v Hrádku nad Nisou, která tam je v nájmu, ve městském objektu, bylo metr a půl pod vodou. Město to jenom zdůrazním a zdravím kolegy do Liberce. Město Hrádek nad Nisou poskytlo ještě v době, kdy jsem tam dělal starostu, ten pozemek Libereckému kraji za korunu. Tak to jenom inspirace tady pro kolegy do Liberce, kteří nikdy nevědí, co si za pozemky říct. Že jsme ten projekt chtěli, podpořili jsme ho tím převodem. Dneska jsme nějakých asi 11 roků od té doby, co se ten převod uskutečnil. Čekalo se na peníze, čekalo se na projekty. Tady ten projekt se bude spolufinancovat z integrovaného regionálního operačního programu, protože na záchranky se mezi sebou kraje domluvili, tak tam máme zase ty regionální obálky. Víme, který kraj bude mít na své investice, takže se to docela i dobře plánuje a chceme z toho financovat i ty další projekty Friedland Jablonec. Co se týká liberecké výjezdové základny, tak tam čekáme na změnu územního plánu. Máme s městem Liberec podepsané nějaké memorandum, uvidíme, jak hodně bude platit a chtěli bychom samozřejmě i tu libereckou výjezdovou základnu vyprojektovat, tak aby byla další v seznamu. Ale myslím, že to časově proběhne Friedland, potom Jablonec a potom někdy v budoucnosti Liberec, protože změna územního plánu je prostě časově poměrně dlouhý úsek.